Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 54, 42, 36, 11, 69, 56, 66, 14, 39, 80, 76, 1, 70, 32, 15, 26, 46, 8, 65 a číslo 41. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 7, 5, 8, 3 a 7. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.